Já jsem říkal Huarangovi, že nemá jíst ty dorty. Zapnutá kamera je. Musíme ho najít. Huarančišku! Má kamera je rozbita na Maděru a to jen kvůli tebe. To skočil. Já mám taky kameru. Dobře, ale já mám Nike kameru. Pojď, jdeme hore. Počkej, musím si jít vysrat. Pane bože, co si děláš prdel na veřejnosti? Tak aspoň se na něho koukneme. Ukáž si chtík na kameru. Aha, ty pane bože, ty jsi ale prase. Ty jsi prase. Je to dále na YouTube. Co je? Pane bože. On jde k nám. Utíkej. Utíkej, do prdele, je to teplé. Utíkej. On je u tebe. Pojď, jdeme po něm. Tore. Že by šel za náma? O co mu jde? Pane bože, to je horší než Slenderman. Utíkej. Ale já nemůžu. Makej. On je za mnou. A Za tebou. proč právě já? Já než se teplej, chyť se někoho jinýho. Ušel. Ty kokos, čoči. Skoro se nasral. Fuj, tohle bys mi nemal dělat. Dostanu šoky. Ale když je voňák, uvidě. OK, pojď jdeme hore si dát nějakou tu sváču zase. Myslíš, že má kamera to vydrží? Počkej, musíš se vysrat. Pane bože, zase už si sral. Ojoj, ty jak se sereš. Pane bože, rychlo. Zase se sem blíží. Ten drbe za tebou čapnul. Já jsem tě jako čapoval. Já to viděl. Já ti přísám, já jsem viděl, když ty byl otočený, jako tam čapnul zase. Tichšie buď. No, přesně, buď tichá. Ale on tam byl. On byl išel až na oblaky, to jako skáče on. To je úplně jedno. Ale ako to mohl? Huj. Jak jitnul. Má kamera je rozbitá. Celkem. Je to za tebou. A mě počuješ. Jdeš. Super. Počkej, nebo si odblížím. Nebo si... OK, jsi tady. Má kamera, teraz ho musím upravit. Musíme ale pomalu, ta kamera je odblížená. Wangu? Kde pak seš? A tady. Kam zase utíkáš? Stůj. Zase? Já jsem hovoril, nemal si jíst ty dorty. Nedělej se. Nebudeš srát. To si nemůžu srát nezábudkeš něco, co je? Tak já ti nechám trochu soukromí. Potom mě zavolej. To musíme poslat mamince. A toho tady děláš? Co jí pošlu jako video, v kterým sereš? Jano. Dej mi tu kameru. Tohle hodím jí na můj Instagram. Dej mi se mou kameru. Zkusím mě nahrát. No hodláva, byla by škoda, kdyby mě to nechodí. Opovaž se. Vymažu to video. Ne. Nebo si začnu ještě raz. Tady máš. Hajdule, tam musím se ještě raz celý to natáčet. Kde seš? Teď si tě podám. Ne, já ti dořeknu. Kde jšel? To prvé. Ty. Nemohl tak jít. Že by do našeho klubu?
Nebo to naší škrýše, co jsme objevili? Kde je? Hm? Zkusím je najít. Hajzle. Ahoj, Varaničku. Na nový video. A stěhal jsem si údaje o tom, jako sereš. Jo. No, právě to nakrutíme mamince a je online. Mám videohovor přes Messenger. Mami, tohle není pravda. Ale jo, ty seš ale sralo. Seš obrovitánský sralo. Ne, hlavně z toho listu nekýdnej. Ne, opovaž se. Nekýdej z toho listu. Ne, opovaž se. Ne, nepadej. Víš, jaký z toho budu mít problémy? Do prdele, Varaničku. Ne, mami, není to pravda. Já se snažím, běžím už za ním. Ono už je online, konečně. Ne, to není on. Rychle umírá. Varaničku. Jedeme k mamince. Tak musíš se víc rád. Ne, už musíme jít. K mamince. Já nic se nepočula, ale nevadí, pojď. Jedeme k mamince. Já jsem ještě na seru. Mami čeká na autobusový toho chránce, tak pojď. Slepice. Čo? Si bojíš malý slepky? Já jdu už výtahem. Čekám tě v našem tábore. Dobře, už jdu. Vstanu. To sakra zhasnu ten oheň. Ukážeme jí tu skrýšu? Pojď, mami, tohle je naše skrýša. No to první. OK, tam vlastně už zruším ten videohovor. Dobře. 2 hours later. Počkej, to bude. Já budu mlátit kamerou. Promiň, mami, musím mlátit kamerou. Já vlastně ji něco mlátím. A prdele, já se nemůžu jít. Nevadí, tak pojď hory. A koho ne? No, hory. Počkej, ne, já to vydržím. Ale já už to hory. Ne, já si prdel, ne. Ty jsem šel, ty. Ty, to jsme už viděli, koukej na něho. Nevidím, ale nevadí. Teď je creeper. Viděli jsme ho. Pozor, oni to vybuchují. A pojď. Počkej, ale musím tak. Já si mi taky creeperem. Taky creeperem, na to tě musíme zohnat pojištění. Pojď ty slepka. To jak? Já chci být slepka. Ty chceš být všechno. Dáme tě na koně. Posereš jako vůl. Vlastně vůlem. Já padám. OK, jsi někde? Ano. Tak já už bych ukončil ten videohovor mamičky. Píš. Tak ahoj, mami.